Čau kamarádi, jsme moc rádi, že se díváte na středeční Mixer Show, my jsme se nemohli dočkat. Už od rána jsme se těšili, že dorazíte za náma a my za váma. Budeme hrát teďka 2 hodinky písničky na přání, pište SMSky nebo nám volejte, těšíme se na to. A taky budeme řešit dnešní téma, který už je hozený na Facebooku Mixer Show, ale zatím to neprozradíme, to až po písnice. Co ale prozradíme určitě je to, že dneska za náma dorazí další kapela. Dneska tady budeme mít kluky, který moc dobře znáte z Očka. Je to skupina, která také vyhrála jednu velikou soutěž, kterou jsme tady jeli a ta soutěž byla G2 Band Academy a je to skupina Naděje. Za chvilku kluci dorazí a teď už jdeme dát první SMSku. Ahoj, jsem Veronika a prosím vás, abyste mi zahrali skladbu od Clean Bandit Rockabye. Děkujem, tak na Slovensko zdravíme též. Jdem na to. Díváte se na Mixer Show, teďka dohrál Sean Paul, Clean Bandit a málo kdo ví, že brácha, když byl mladý, tak vypadal úplně stejně jako Sean Paul. Jo, nějaký operace přišly tohle a nakonec jsme si docela podobný, ale ne, my koukáme na to téma, který jsme rozjeli s váma na Facebooku, musím teda říct, že jsme čekali velkou bitvu, ale že se to takhle spustí jako lavina, to ne. Takže ptáme se, jestli brunety nebo blondýnky a názory jsou různý. Různý, je to teda Facebook Mixer Show, tak se tam běžte podívat teď hned a napište taky svůj názor nebo to lajkněte. A třeba Sabina Sabčakoritarová, která jen tak mimochodem má profilovku našeho kolegy moderátora Ondry Havla. Havla vypadá krásně, že jo. Tak píše, já jsem brunetka, ale když to jsou vlasy, tak si nemůžu vybrat, kdo je lepší. No, máme tady třeba i takový jako provokativní dotaz, nebo spíš příspěvek, které jste napsala, blondýny jsou většinou namyšlené. Brunety, takže pokud byste si chtěli třeba zabojovat tady v názorech, tak můžete. A potom teda jsme čekali, kdy to přijde k nám. A přišlo to. Že prostě nám pošlete ptáka. Stalo se to, prostě tenhle ten modrý pták nebo fialový nebo jaký, který evidentně dostal nějaký záchvat, tak teď jako hejbe internetem. Přiznám se. Tomu se dostaneme. Já jsem to slyšel až dneska, to vidím poprvé v životě, já jsem z toho v šoku, ale asi to funguje. Taky nám neposílejte radši. No, takže posílejte nám hlavně názory tím, že budete klikat, jo, uvidíme, co se bude líbit, co se týče teda názoru pod fotku, to můžete taky rádi přečtem. Můžete potom klikat nebo můžete klikovat, je to na vás, no, tak jako tak to pomůže. Jasný. Ale teď je na drátě Markéta. Ahoj. Ahoj. No Markétko, tady jsme, hele, koukej. Mluv na nás. No. Tak ti fakt bude rozumět teď jako. Tak dobrý. Děkujeme za rozhovor, bylo to velmi příjemné. Chceš Arianu Grande, to víme, zahrajeme to teda asi nejspíš pro tebe a pro tvou nejlepší kámošku, kterou každá holka v tomhle věku má, protože jsi určitě mladá. Ne, ono to bylo právě poznat z těch zvuků, protože jestli jste viděli film s Melem Gibsonem Znamení, tak tam se ty mimozemšťani právě dorozumívali. Jo, to úplně stejný. Jo, a takhle to, takže to byl podobný jazyk. Tak ti to hraje, měj se krásně a zase zavolej, pokecáme. Čau. Čau. Mixer Show už vítáme naše slibovaný hosty, je to kapela, kterou už jste určitě viděli nejednou právě u nás na Očku. Taky byli v soutěži G2 Band Academy a tam to dopadlo, kluci, hodně dobře. Je to skupina Naděje, takže vás tu vítáme. Ahoj. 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 Vy jste G2 Band Academy vyhráli. Dá se říct. Jak je to pocit, jak to vůbec je teďka, když víte, že jste vyhráli takovouhle soutěž vlastně na Očku? My jsme tady o tom mluvili prakticky několik měsíců o vás, furt se o vás mluvilo a celkově prostě jste najednou se stali známí ještě víc, než jste byli předtím, nebo kdo ví, jak jste na tom byli předtím taky, že jo? Tak jako byla to obrovská radost, ale zároveň taky pro nás hodně velká a tučná startovací čára. Tučná, jakože finančně. Jo, to taky možná. Hele kluci, jak tady brácha mluvil o tom, že třeba jste se stali slavnějšíma a podobně, vnímáte to třeba od té soutěže, že fakt jako lidi na vás reagujou nebo tak podobně? Jo, občas se někdo ozve. Faninka hodí pod prdu, viď? To se ještě nestalo. Ne? A hodili po vás něco na koncertě někdy? Plyšáka. Plyšáka, dobrý. Byli jste nějak v kontaktu taky s těma dalšíma kapelama, že jo, co tam byly? To byl Lask, skupina Lask. A jak oni to vzali, nebo nějak jste si potom třeba ještě hodili nějaký třeba chat nebo rozhovor nějak sami ze sebou? Vzali to v pohodě, že jste tak vyhráli? Kluci nám pogratulovali a bylo to fajn a myslím, že jsme to nebrali nikdo ani jako nějakou soutěž, ale spíš prostě o to, že se všichni někam posuneme a budeme na sobě pracovat. Je to takový ten sympatický konec, kdy si pogratulujete, vyhodíte se s přátel na Facebooku, prostě pohodička, ne? Zamlukujete se. Prostě dobrý, jasný. Hele a třeba když bychom se zaměřili na úplně nový kapely, který prostě, že jo, taky poctivě vyšlapávají tu cestu, zkoušej, prostě scházejí se, makají podobně, třeba i na to úplně ty finance nejsou, tak o tom přemýšlí. Tak doporučili byste třeba chodit do různých takovýchhle talentových soutěží a podobně, stojí to za to? Určitě. Jako záleží jaká soutěž, ale G2 Band Academy si myslím, že
možná potvrdilo naše očekávání a že je to vhodná soutěž pro kapelu. Možná uděláme pokračování, tak pokud teďka kouká někdo, kdo má kapelu, tak třeba se dostane taky na tohle místo. Ale oni tam kluci už potom budou, jak to bývá, jako porotci, víš? To už nebude jako, že budou jenom to, oni už tam budou porotcovat. No, tak my jsme to zažili takhle, hele, já ti rozumím, prostě bude to trošku. Jste špatný, my jsme lepší. Hele, kluci, chat, vemte si určitě notebook a pro všechny ostatní běžte na Očko TV, tam jednoduše se prokliknete na chatování s klukama. Já už jsem vám tam poslal jednu otázku, když tak od Misty ho tam máš, jestli tam najdeš, když tak dej aktualizovat F4, myslím. F4, jo. Tak F4, jo, no. Trošku tuším, co to asi bude teda. Misty ti tam napsal, jestli to tam najdeš. Tam už jich bude víc. Klidně to přišti na hlas. Pičkej. Je to takový strašný otázek. Ale jich tu hodně. Asi jich tam bude hodně, tak postupně se k tomu dostanem, prostě najdou to kluci, na co se brácha zeptal. A my jdeme připomenout, že můžete hrát, budeme hrát teda songy na přání, takže pokud byste chtěli, pište, volejte, všechno bude. V Mixer Show se vždycky rádi ptáme těch našich hostů, jestli tam mají nějaký dobrý dotazy a podobně. A kluci z kapely Naděje určitě něco takového mají, že jo? Kdo vám to napsal teda? Třeba. Nějaký Misty, jako vůbec nevím, kdo to je. Taky a ptá se nás, jestli milujeme moderátory. Tak my jsme mu rádi řekli, že to si vyříkáme až po natáčení. Aha, no tak. Naštěstí jsem už teď odeslal další otázku, ale no. Vy se můžete ptát taky, tak byste na chat. Skupina Naděje, která vyhrála Gaydava Band Academy, tam je celou dobu. No kluci, když se podíváme na ten chod, nebo chod, spíš tu cestu těch soutěží, tak bylo tam třeba něco, na to nevzpomínáte vůbec rádi, jako že to byla třeba slušná sekera od lidí, kteří měli rádi, protože my třeba víme, že tam došlo na cosi s Klárou Vejtiskovou. Tak co se dělo? Tak tam nebylo asi nic, jakože na dlouhé povídání, my jsme vlastně, to byl úkol udělat single, aha, jakože písničku, a ta se Kláře nelíbila. Jak je to možný? No. Šlo o nějakou tanečnější verzi, je to ono? Jo, šlo o tanečnější verzi a... A je pravda, že tam řekla cosi, že to je jak Michal David, nebo to jsou jenom bludy? Je to pravda. Možná ne doslova Michal David, ale Petr Kotval. No, kdyby to bylo tak, tak to jsou docela úspěšní muzikanti, takže že vlastně jsme jim měli poděkovat. My si za chvilku dáme aktuální single od skupiny Naděje, jmenuje se to Nonstop, takže se určitě mírajte dál, to je jasný. No dobrá, já mám otázku, jestli můžu. Kluci, kdo vám navrhoval trička kapelní, který máte podle všeho teďka na sobě? Tak to nám navrhovala Dominika Pichler. A jak to navrhoval? Mě by zajímalo, jako, ještě jedno to příjmení, prosím. Pichler. Jo, to je krásný. Jak to navrhla, víš, jako? Jak to prolítlo? Má to nějaký větší jako význam? My jsme chtěli něco jednoduššího, originálního. To sedí. A co by nás jakože ještě ve výsledku spojovalo, tak proč nás nepotřít štětkou dohromady? Takže slečna využila štětku a od té doby máte takovýhle, dá se říct, znak na tričkáře. Ano. Jsou i jiný třeba spodní prádla nebo oblečení, kde třeba máte takovýhle pruh? To bych úplně nemohl. Ne, to zatím plánujete. Žádná škrtat. Dobře jste pochopili. Je asi jenom týden venku váš nový videoklip k písnice, která se jmenuje Intimita. A teďka je na vás, abyste si to tady do kamery, která je naproti vám, uvedli a řekli k tomu, co potřebujete, tak do toho. Takže přátelé, čeká vás teďkom z mimořádný zážitek. Zhlednete staronový videoklip, protože ten už je rok starý. Takže staronový videoklip k singlu Intimita, k naší první věci, kde máme ještě divoké hára a ještě jsme nic nestihli udělat z naší imidží. Takže máte se na co těšit. Jedno se klukům z Naděje musí nechat, že oni vlastně fakt mají dár udělat písničku, která se ti okamžitě vreje do hlavy, do rukou, do nohou, prostě do celého těla. No téměř. A protože kluky tady máme, tak mám taky na ně otázku takovou, vlastně ty si říkal, že ten videoklip je týden venku, ale že zároveň je rok starý, tak to moc nechápu. Jak to teda je? Rok je vevnitř a týden je venku, je to tak? Dá se říct, že jo, protože my jsme se tím vlastně, tím videoklipem jsme se zároveň i přihlásili do G2 Band Academy. Jasný. Protože my jsme natočili první single, tu Intimitu, tu jsme poslali do rádií, ti najednou začali hrát, my jsme zjistili, že nemáme vůbec klip ani nic, takže jsme rychle během měsíce natočili s Radimem Kalerem krásný videoklip. A potom jsme si řekli ještě, jo, tak zkusíme to G2 Band Academy. A bylo sobota nebo pátek v půlnoc.
za 5.12 jsme posílali přihlášku a na dobrý. Druhý den nám napsali přijďte. Ale než se podíváme přímo jako na vaše songy, který teď jako tak asi nejvíc můžeme znát s našima divákama, posluchačema, tak se chci zeptat ještě na jinou věc. Když se tak vidíte v tom klipu, dokážete se na sebe dívat jako úplně s klidem, nebo si říkáte, ty kráso, takhle už nevypadám přece, to není možný prostě. Kdo vás stříhal a tak jsem se chtěl zeptat já, to je tak... Ta otázka asi směřuje na mě, že? Ne, na všechny, jenom bych vám polikotil. Já to nemyslím blbě, já jenom vím, že když třeba sebe vidím jenom na videu, který je měsíc starý, jak si říkám, ty to už vůbec není ono, jako pravda, jako taky jsem se udivil, když jsem to po dlouhé době, ten videoklip si pustil vlastně, co teda vypouštíme ven a... A není to divné. Je to, divné, je to krásná vzpomínka na to, jak jsme prostě začínali. Hele, jak jsme kluci, a co je teda skupina Naděje víc? Je to to, co jsme slyšeli teď, nebo vlastně ta písnička Pardon dáme, jako protože to jsou dva různé styly, že? Je to, co teprve uslyšíte. Jo, takže něco dohromady. Ne, jako bereme se, že jsme prostě pořád v nějakém vývoji a že někam kráčíme a tady tohle jsou prostě začátky, jak jsem říkal, to G2 Band Academy je pro nás hlavně startovací čára, prostě jít dál, máme rozšířené obzory. Kluci, pardon, máme tady z režie teď pokyn, jo, moment, stop, máte četovat, jo, nezlobte se. Tak, dobrý. Nebuď tak živej. Na drátě máme srandu. Podle všeho slečnu, ahoj. Haló? Darinko, seš tam? Ano. Darinko, ani nevíš, jak jsme rádi, že tě slyšíme, teď si pokecáme jako nikdy, jak se dneska máš. Dara Rollins. Právě. Jak se máš? Jo, mám se celkem dobře, před chvilkou jsem přišla ze školy. To zní hodně dobře, tomu rozumíme. Jenom prosím tě, mi na Facebooku jedem takový téma, jestli teda blondýnky nebo brunetky, pro koho by si hlasovala? Tak jelikož já jsem bruneta, tak spíš pro brunetky. A já si myslím, že ty tam stejně vedou, tak běž na Facebook Mixer Show a dej tam like teda za brunetky, ať vidíme, kdo teda vyhraje, jo? A teď jo, řekni, dobře. Komu budeme hrát a co? Budeme hrát Shona Mendes a Mercy. Komu? Můj nejlepší kamarád se Míše. Je, tak hlavně ať jste dál BFF, hle, a my to hrajeme. Čau. Sledujete Očko, Mixer Show a my víme, že spousta z vás teďka přišlo ze školy, že jste pěkně unavený, jde třeba na vás taková jakože ospalost a máme právě proto takový video s tímhle spojený. Koukejte, je to pes, není to jiný pes než tady našich hostů, je to pes, který má stylový název Kytara, jo, a kapela Naděje má takovýhle psíka a tohle je, když hrajou jejich ploužák. Jo. Což je takhle krásně jako balada to funguje. A on má v obličeji normálně fakt jako normálně člověka, ne? Skoro. Vidíš to? Jo, ale jde vidět, že prostě to žere každý tón prostě, jo. Žere to každý tón. Ale jak u toho krásně takhle mají ploužáky fungovat, jako že ti to uklidní, víš? Ještě se tulí. No. Ještě se tulí. Dobrý, no, takže tolik hafan. Já myslím, že teď jako po škole, po práci to leze na každýho, takže na Mixer Show, tedy na Facebooku konkrétně to video najdete, můžete se podívat na celý. Jdeme na další telefon, na další muziku napsání, kdo je tam, haló? Terka. Ahoj Teresko, tak co jsi vybrala za muziku a komu ji budeme posílat? No, pro mamku Sigala Sweet Loving. Hele, a jenom mamce, nějaký kámošce kámošovi, nebo nějakýmu klukovi, včera byl Valentín, že jo, tak třeba. Tak kámošce. No jo, ale mé. Hele, to je pro samou kámošku. Dobře, tak mi to zahraje, měj se krásně, čau. Ahoj. Čau, ahoj. V Mixer Show na Očku, tak chvilku zpátky před touhle písničkou jsme vám pouštěli takového krásného psa a trošku těch psí kusů zůstaneme, budeme hrát hru Vem si a bude to hrát s náma skupina, která se jmenuje Naděje. No a aby jsme vás dostatečně nalákali, funguje to tak, že vlastně jsme společně s našima divákama vybírali ty nejošklivější ženský na světě. Top 5 jich dojde a my řekneme, kluci, vyberte si jednu a tu si vem. Takže Vem si, za chvilku dívejte se, bude to stát za to. Pokračujeme v Mixer Show, máme tady naší hru Vem si, se skupinou Naděje si to zahrajeme a jenom chceme připomenout, že komu zůstane tenhle balík papírku v ruce, tak ten je podle naší režie blbec, takže musíme hádat. Funguje to jednoduše, prostě nesmí zůstat v ruce, napovídáme slova, ten, co je vedle nás, tak hádá, co myslíme, nesmíme říct podobný slova. Takže ale kluci jsou nachystaný, to se mi líbí. Takže 3, 2, 1, spouštíme to. Ježíš, to je ta hra, jak po tom ledě posílej ty kameny. Tam mě nekoukej. Ten sport. A je to, myslím, i nápoj podobný. Je to takový ten velký shooter, oni ho posílají zatím předtím tu leštěj. Já vím, co myslíš, ale nemůžeš se spomenout. Ten... Nemůžeš říct, co je ten slova, Zbyňku. Ale neřeknu, víš, jak je, když jsi inženýr, tak máš tu koncovku. Ano. Kluci, tak takhle to slovo končí. Vím, že to končí na in.
No, to nějak spolkni. To vyhrajeme, to aspoň víme, že to zůstane bráchovi a je to v pořádku. To bude dlouhá hra, takže jsem za blbce díky tobě. Pohodě, měj si hlavu. Tak počkej, no tak... To nemám jak vysvětlit jinak, to nejde. To nejde. A... Curling, curling, ne? No. Jej! Jo. Takže bod pro bráchu, sorry, jako já měl bych držet s tebou, ale tak... Dobrý, nevadí. To nevadí. Ale myslím, že bychom měli změnit označení, že ten, kdo to neuhádne je, ale v pohodě, díky kámo. Jsi na řadě. To je dobrý, já tak dobrý. Jdeme dál, jdeme dál. 3, 2, 1, pojď si, hádám já. Je to taková moucha. Je moucha velká. CC. Je velká. Masařka. Jo. Hezky. Jo, já to. Hele, úplně nejoblíbenější předmět ve škole. Matika? Nejoblíbenější. Nejoblíbenější, já, takhle. No tak jako docela... Tělocvik? Ano. Hezky, já jsem taky myslel, to myslí ironicky, tyjo. Co to je? Hele, nechceš dopadnout, víš jak. Vím, ale... to ani neznám, ty brdy. To vám přesně říká, já se bojím toho, že to nebudu znát. Víš, že to znáš. Na oblečení, pojď si. Když máš někde flag, tak tam máš? Skvrnu? No dobře, jo, pěkně, dobrý, pokračujeme, pohodě, tak to tě nešli. Bohužel, tvůj kamarád, on to nemohl přečíst. Je to kamarád, no. Ale zůstalo to tobě, takže kluci, na kraji docela prohráváte, ale jste si rovni. Tak pozor, dáme další kolo. 3, 2, 1, start. Piješ alkohol a když ho piješ přesto, tak seš opilý strašně rychle. Antibiotika. Prášky. Ne, je to prostě, ne, kterým to piješ. Brčko. Jsi pěkně, jsi pěkně. To já znám. Prosím tě, když je venku prší, tak si vemeš ty boty, abys... Gumáky. Jinak. Holinky. Ano. Pojď mi! Je to ve sportu, ve fotbale třeba, míč. Když předběhneš obránce. Jo. Když otočíš, dočteš v knížce nějakých pár stran, tak otočíš celou nebo jdeš na další... Kapitolu? Ano! Jdou. Kdyby si nezařval, tak ani nevíme, loď že to je. Na koho? To je nejvyšší na lodi. Kdo tomu velí? Já vůbec nevím. Takže, já chci pogratulovat. Každý prohrál jednou, ne? No, to dobrý. Kluci, vy tak jak jste dopadli všichni podobně, takže už vás nenecháme ani moc mluvit. My to spolu tady odjedeme. Dáme teďka muziku na přání a pak pokračujeme v Mixer Show, tak si to užijte. Tak, a tahle muzika byla od Terky, která to chtěla nechat na očku v Mixer Show zahrát. Tak a my půjdeme taky kouknout na to naše facebookové téma, protože tam je bitva mezi blondýnkama a taky brunetkama. A kluci z kapely Naděje, chceme se vás zeptat, co vy, jak to vidíte? Blondětý vlasy, brunetky. Brunet, co? Co a nestažte se odpovídat na něco jiného, teď se vás ptáme, jako my. Ne, je to úplně jedno. Ale fakt, jo? Jo. A ani trošku se vám nelíbí některá víc, nebo? Ne. Za mě ne. Tak tady máme další dotaz. Obličej anebo zadek? Oči samozřejmě, že jo? Obličej. Takže zadek s očima. Jasně, to je ideální stav. To... Ale kdybyste teď vyloženě měli úplně nože na krku, že byste museli dát buď srdíčko nebo lek, takže buď brunety nebo blondýny, tak co byste dali? Každý za sebe? Tak začni ty. Tak asi palec. Palec, blondýny. Já bych skončil podřezaný. A dobře. Já asi srdíčko. Tak je to vyrovnaný. Dobrý, dobrý. No tak sledujeme taky, co píšete a komentujete vy, takže určitě nám tam můžete posílat další názory. Máme tam toho už fakt dost a dost nás bavíte, takže se těšíme na další. Facebook Mixer Show. Jdeme na telefon, schválně si s někým pokecáme, teďka nějak v pohodě, nebo jestli bude zase haprovat signál. Kdo je tam, halo? Ahoj. No, Natálko, ty zníš hezky živě. Tak co, jak se dneska máme, povídej. Dobrý. No, dobrý. Chceš udělat radost někomu z rodiny nebo nějakým kamarádům, nebo koho chceš pozdravit? Kamarádce. Dneska je to takový den, kdy se hraje jenom kamarádkám. Fakt, že jo? No a jaká je kámoška? Hádáte se někdy? Já vím. Počkej, kdo tam na tebe řve? Kdo to byl? Moje mamka. Tak jí zkaž. Jsem v televizi, teďka nemůžu, mami. Ubej si nádobí sama. Jo? Jo. Dobře. Jak se jmenuje kamarádka? Kristýnka. No to víš, to je nejlepší jméno pro kamarádku, tomu rozumíme. Dobře, a co jsi vybrala za muziku? Ed Sheeran, Shape of You. Hezky. Já mám ještě jednu rychlou otázku. Mamka je blondýna anebo bruneta? Blondýna. Blondýna, dobrý, děkujem. Tak jo, čau. Ahoj. Čau.
Jdeme teď dělat radost na očku, protože tady máme lístky do kina a taky soundtrack k filmu T2 Trainspotting 2. Já teda musím za sebe říct, že jestli je něco kultovní film, tak rozhodně Trainspotting. My jsme furt říkali Trainspotting, teď jsme tady řešili, jestli teda train, to je úplně jedno, prostě a jednoduše. Tahle ta banda se nám vrací po 20 letech, což znamená, že to slibuje zase velkou zábavu, takže žádný, že se natočí nějaký pokračování, ale měla by to být fakt zase jízda, to znamená Bagby, Spátrenci, prostě a tyhle ty osobnosti, teda osoby, které jste mohli znát z jedničky, tak tady budou. Po 20 letech teda. No a taky je dobrý ten soundtrack, my víme, že v jedničce byla písnička Born Slippy. Od Underworldu, jo, a teď koukáme, že tady je písnička Slow Slippy. Tak Slow Slippy prostě. Takže no. Přeložený asi nějaký pomalý Slippy, nebo něco takového. Ale třeba, když koukáme na další, tak samozřejmě... To jsou ty tvoje, víš? No, děkuju. Jak stárneš po těch 20 letech, jak si to pamatuješ, tak máš furt pomalejší Slippy. Hele, třeba Iggy Pop, jo, to nesmí chybět, že jo, to tam hodně řešili v té jedničce, že jo, tohle hudebníka, že jo, se hádali s těma svýma partnerkama, že jdou na koncert a tak. No prostě bude to jízda, takže ten, kdo teď je na drátě, tak se může těšit na tenhle balíček cen. Haló, kdo tam? Ahoj, tady Káťa. Káťo, prosím tě, 18 už bylo? No, bylo. Bylo, protože ten film asi nebude úplně asi pro mladý, hele. Kolikrát? Kolikrát ti bylo 18? Zatím jednou. Dobrý. No a viděla jsi jedničku? Jo, je to super. Jo, to super, tak to no. Se máš na co těšit. Já závidím. Ta dvojka bude určitě taky dobrá. My já tomu se těším, díky. Jo. Tak jo. Jen tak mimochodem, předpremiéry jsou někde už dneska, ale zítra teda premiéra, tak si to můžeš užít maximálně. A taky ti teď něco zahrajeme. Co to bude? Poprosím Hoziera. Komu? Tak pro vás do očka. No super, tak děkujem. Jo, tak ti děkuji, měj hezký den, čau. Ahoj. Taky, díky, ahoj. Naděje chatuje jako o život, samozřejmě, že odpoví na všechno, co se dá stihnout v rámci teda Mixer Show. No a kluci, my se vás chceme zeptat taky na koncerty, protože asi hrajete, ne? Že? Hrajeme. Nějaké turné jsme slyšeli, s kým, kdy, kde, jak, proč? No tak jedeme teď vlastně naše úplně první turné a jedeme i teda, jmenuje se Pocity Tour a jedeme to s Sharkes a Lolou. A jak to vzniklo tahle spolupráce, že Sharkes to asi není úplně typově jako hudebně stejný jako vy, ne? Úplně náhodná konstelace hvězd a prostě to přišlo a my jsme řekli, že jedem. Zarepovali jste si u piva a bylo. Může za to vesmír. No. Dá se říct. Já ještě koukám na otázky přes chat. Tady někdo napsal, chystáte teď nějakou šílenost? Viděla jsem video pozvánku na nějaký ples v kostýmech. Tak co je na tom pravdy? Je to tak, no my teď vlastně jsme byli pozváni na Helax Party Ples od Rádia Helax vlastně a tam budeme, no. Je to ples filmových postav. Tak. To znamená, že budete mít nějakou roli stvárňovat, každý z vás? Asi ano, asi nevím, jestli určitě v rámci toho koncertu, ale po koncertě určitě. Řekl, kdo bude Marilyn Monroe třeba? ne, za co byste šli, mě zajímá, víš, jako třeba. Máte rádi nějaký filmy, určitě ne, tak... Jo, jo. Kostým, co třeba? Já teda jdu za sám zvíře. Ne, dobře. Kvůli přítelkyně. Jo, dobře, tak podrobněji se ptát nebudeme, tušíme, jak to vzniklo, dobře, co kluci ostatní? No já vlastně ještě ani nevím, za co půjdu. A to je špatný. Já to na to taky pracuji ještě. Já jenom čekal, jestli někdo řekne Frodo Pitlík. A u tebe, promiň, nezlob se, ale já čekal, jestli neřekneš Harry Potter trošku. Ne. A jako ne, trošku seš mu podobný. Ale to bych šel radši za Gandalfa třeba. Jasně, rozumíme. Tak jo, nějaký koncerty, místa, kde vás uvidíme ještě krom teda tohodle? Nějaký datumy a tak? Teď v sobotu v Plzni právě bude koncert z toho Pocity Tour. Mm-hmm. Takže tam budeme v klubu, Petře. Buena Vista. Víme. Koncert je myslím 3. března. A teď nevím, kde. Ten je v Mostě. V Mostě. Prošli jste na čím testem, protože plno kapel třeba nedokáže říct ani jeden datum a vy jste to tady jako docela vymáčkli, takže dobrý, nebojte se nic, kluci. V pohodě. Jinak ty informace o těch koncertech jsou někde k nalezení určitě, ne? Určitě na našem vlastně webu jsou nejbližší koncerty www.skupinanaděje.cz. A samozřejmě na Facebooku. Jasně, taky skupina Naděje, ne? Mm-hmm. Dobrá, tak jo. Dobrý, budeme hrát Green Day, co vy na to? Green Day dobrý, líbí se? Dobrý, super. Paráda. Super, paráda. Taky říkali, že jste dobrý, prej. Jo, to je. A chce to zahrát Kája, ať zahrám něco od nich, tak jo. Tak Kája chtěl. Kája.
My jsme na začátku Mixer Show se pozastavili nad věcma, které jsou teď jako pořád k vidění, a jedna z nich je určitě tenhle ten šílený pták. Já se přiznám, že jsem to v životě pro boha živýho neviděl. Můžeš mi prosím tě ty jako mladší generace říct, co tohle má znamenat? To je pták z Beňku. To jsem pochopil, že to je pták, ale jako pták, proč? Co dělá? Proč tohle ptáka všichni dávají do komentů a jsou z toho tak ulítlí? Takhle. Řekneme to tak, že když se podíváš teďka na různé facebookové stránky, ale třeba i světoznámý, kde jsou různé zajímavosti, tak tam prostě ty lidi z ničeho nic začali přidávat tyhle komentáře. Je to prostě takový trend, který vylítne, nevíš vlastně ani proč, no, co vylítne, a jak. No. A je to prostě divný a hodně lidí na to nadává a začíná to být jako... Počkej, jako, ale jestli tomu rozumím dobře, je to prostě v komentu... Samolepka prostě, samolepka v komentu na jedna samolepka, jeden tenhle ten pták a no. On prostě se hejbe, jo. Hele, řeknu ti to jinak. Jestli tomu nerozumíš a vy taky ne, tak běžte teďka na naše stránky Očko TV, tam je článek přímo o tom a rozvíjte se to. Do té doby... Nemá cenu spekulovat, jestli to je ptákovina nebo je to dobrý, no. Právě, do té doby přečtete si to, my tady zatím nachystáme další challenge se skupinou Naděje a budeme tady něco prodávat. Tak za chvilku. Vítáme vás zpátky v Mixer Show, kde na Očku hrajeme písničky na přání a teďka je na drátě Jarka, ahoj. Ahoj. Jaruško, tak ty nám voláš odkud, prosím tě? Zo Slovenska. O, já miluju slovenštinu, musím tak říct. Řekni, jak se jmenuje hlavní město Slovenska. Ne, neříkej to radši. Ne, je tam třeba u vás nějaký slovo... Z východu. Je tam nějaký slovo třeba u vás na Slovensku, myslím tím v tom koutě, kde žiješ, který třeba jako my bychom neměli znát, že bys nám ho řekla, my bychom ho zkusili přeložit, víš? To je dobrý nápad. Co já vím? Bandorky. Oh. Bandorky? No to je jídlo, že jo? Břicho, bandor. Bandorky? Bandorky, to jsou zemiaky po slovensky. A to je co? Zemiaky. Na brambory. Aha, jo, dobrý. Dobrý, sorry. Zemáky. Dobrý, tak jsme doma. Tak jo, tak nám řekni, co to je bramborák. Bramborák? No má je zemiak. No vidíš, to je, správně. No, to tak skoro, a teď no. Tam řekni, co budeme hrát za muziku. A pro koho? Tak kde jsme? Od Beyoncé Single Edit. Od Beyoncé a Beyoncé teda hrajeme pro koho? Pro moji lásku, Richarda. Hezky. Pro krajče, tak jo. Měj se hezky, ahoj. Je to doma. Čau. Ahoj. Tak čau. Je před náma naše oblíbená věc, my jsme se na ní těšili, jmenuje se to Prodej to, kluci neví, co budou prodávat, vy už to vidíte. Vidíte? Ne, abyste jim to řekli. A na vás teda, hoši z kapely Naděje, ať připomeneme název, tak je, abyste teda prodali to, co vlastně nevíte, že prodáváte. Tak, hele, kluci, pojďte, máte teďka na to nějaký čas, takže my chceme teda slyšet, proč zrovna by si to lidi, diváci měli koupit. Jako nejlepší produkt na světě, je to na vás, obchodní zástupci teda. Prodejte to. Tak pojďte. Je to perfektní produkt, který se často využívá při masážích. Aha. A to jak zad, tak i nohou. Nohou? Přesně tak, chodidlo, šlapek. A ty to normálně používáš? Běžně. Na nohy? Běžně, bez toho se dneska neobejdu. A jako jak často teda to používáš? Tak 3x týdně. Dá se říct, že ty to máš teda taky na sobě. Na sobě to nemám. Aha. Ale při té masáži to využívá. Takže si to vemeš na masáž a máš jenom tohle? Ano, jenom tohle, nic víc. No to musíš vypadat super, no. Jak to... probíhá taková masáž s tím teda? No je to takový, jak vám to přiblížit? Klidně může kolega samozřejmě. Jasně. Kolego, přibliž to. Jak probíhá taková masáž s tímto produktem? Probíhá vlastně tak, že si ho vlastně postavím přímo jenom před sebe a koukám vlastně, jak on masíruje sám. Aha, dobře. Prosím tě, ty to teda nosíš taky? No já právě jsem s tím jako kdyby přišel do kapely a kluci to viděli a strašně to chtěli, takže oni teďka ještě vlastně pořádně jako kdyby neví, o čem mluví, protože takže to mají krátce, já jsem jim to jako kdyby koupil. Ty jsi vlastně průkopník, ty jsi s tím přišel jako s modním doplňkem. Jo. Aha. Jako dělá se s tím tak nějak takhle. Ukaž jak ještě. Takhle. Komu byste to kluci doporučili teda, jako komu konkrétně? No určitě lidem v našem věku. Ano. Mají prostě problémy se zádama, že jo, v našem věku to je. Pomáhá to na záda teda. S prokrvením vlastně. Čeho prokrvení teda? No. Nekoukej mi mezi nohy, ale řekněte, co pomůže, já ti to věřím, protože kolik to stojí jenom kluci ještě? Je to levná záležitost, jo, to pouhých 500 korun. Pouhých 500 korun? Ano. Ano, takže jenom to shrneme, aby jsme to teda řekli, tak tento produkt je výborný na masáž, je skvělý taky, co se týče prokrvení, tancování. Ty jsi s tím přišel jako první, kdo jako módní guru to předvedl kapele. Ty to využíváš tak 3x týdně. Ano. Ty to teda taky nosíš.
Ano, ano. Asi nejvíc krajkový, takže... Ale my jsme se trefili. Jo, je to tak. Vždycky, jinak Misty už se zase můžeš zjít. Děkuju. Na masáž jako dobrý, ne? No, my jste s tím přišel, jenom by to... Hlavně na to prokrvení. Tak ale to je... Dobře se masíruje. Ale já myslím, že jste to docela trefili. Tak, Misty už je spokojený, už to zase nemá u pupíku a... My budeme určitě v Mixer Show pokračovat. Bavíme těma komentářema vašima, prostě jedete. Samozřejmě se tam furt objevuje ten modrý pták, nebo jaký to... Bože můj. To není možný prostě. Ale no, to je jedno, ale řešíme si brunety nebo blondýny. Vypadá to zatím tak, že vedou teda každopádně brunety. S tím, že ale třeba Jiří Kroka napsal, určitě brunety jsou hezčí, teda podle mého, ale kolikrát ty blondky jsou pěkný. Pak tam někdo psal, že to není přece o barvě vlasů, že kolikrát je jakoby hloupá i bruneta. A já s tím souhlasím, já znám jako spousta chytrých blondýnek. Ne, jako, že by byly, gentleman roku, ne, že by byly hloupý brunety, to neříkám, ale to že znám spoustu chytrých blondýn. Ano. A chytřejší než třeba. Se to snaží teď srovnat, co? No, je to zase, zase byl se předočko od první ženský dostane facená. Já jsem měl jako vztahy jenom blondýnky, ale líbí se mi brunety. To je divný, veď. No, no to tak bývá, že chlap má ženskou a líbí se mu ty jiný. No tak bývá, ne? No, no. Dobrý, no, tak jsme se zasmáli jako vždycky, no a jdeme na telefon, protože tam už je další z vás a měla by tam být nějaká holka a vedle ní někdo brečí. Markétko, co se to tam děje, prosím tě? Já jsem není Markétka, jsem Martina. Martina. Dcerka mi tu plače. Dcerka tu plače. Hele, tak to tě nesmíme moc zdržovat. Co zahrajeme pro dcerku teda? Já vás poprosím od Sandoval Tuesday a Burak... Jeter. Rozumíme se. To víš, že jo. Hele, to je naše oblíbená písnička, protože to jsme no, říkali, že... No, aj moja. Že jedna z takových těch zajímavých, novějších věcí celkově. No. Určitě. A určitě. Pro koho to teda bude? A tak pro Miláčka, pro Romana, no a pro všetkých, čo počúvajú očko. Prosím a moja dcerka sa má tiež ráda, no. A co to dítě, proč tam brečí, co se stalo? Tak ona je trošičku iná, no, ale má každopádne ráda očko, má ráda hudbu, takže... No. Jo, a tie je líp teda, a tie je líp, jo? Ona je taková často, no. Ďakujem pekne. Tak jo, tak čau a pozdravuj rodinu. Ahoj. Ďakujem, ahojte. Koukáte na Mixer Show, ahoj ještě jednou a znovu, kapela Naděje tady s náma dneska. S tím, že jsme říkali, že bychom koukli taky trochu do minulosti, tak co třeba takový rok 1620 hoši? No, co kapela Naděje v tu chvilku? No. Pak můžeme říct třeba známý datum 1415. To už si asi nepamatuju, co jsme dělali v tu chvíli, To bylo to náročné. Asi jsme měli nějaký velký tour, vyprodávali jsme prostě jakože Kolosa a tak, no. Tour de Kolosa, přesně. To bylo moc pozdě, spíš Tour de Kostel. Kluci, my se chceme ptát samozřejmě na jiný datum, na jiný rok. 2017, tak co plánujete ten rok teda? A kde vás uvidíme? Víme teda o tom turné, co běží se Šárkes a skupinou Lola. A co jiného ještě teda? Pojďte povídat. Tak. Plány máme veliké, ale zase zároveň nechceme přeceňovat své síly a chceme se soustředit na krátkodobější cíle, takže z těch krátkodobějších cílů je vydat kvalitní písničku s krásným videoklipem, který nejpozději nějak do léta bychom chtěli udělat. Mm-hmm. A dál se uvidí, co. Ale kluci, mě napadá ještě jedna věc, docela dost takových těch teď se neuražte, nemyslím vás, ale začínajících interpretů prostě třeba jde tou cestou, že osloví někoho, kdo už ten vliv má, udělají spolu něco dohromady, nebo ho vemou do klipu a podobně. Uvažovali jste někdy o tom, že byste třeba oslovili nějakou už jako star vyloženou? Nějaký featuring? Pojď s náma do něčeho prostě a tak? Určitě. Uvažovali jsme o tom, nebo respektive uvažujeme o tom, ale zase... Nemyslím si, že jsme na to ještě nějakým způsobem připraveni. Hele, potřebujeme ještě si vydat nějaké svoje věci a... Nemyslíte tím toho Michala Davida, jak o něm mluvila Klára Vítězková, když slyšela jeden váš song, že ne? Ne, to nemyslím. To ne. A neprozradíte? Zatím ne. Zatím ne. Dobrý. Hele, kluci, já sleduju taky ten chat, protože vy tam odpovídáte, vy ostatní tam můžete jít a napsat a zeptat se na cokoliv přes Očko TV. A tady byla třeba otázka, co si myslíte o lakování nechtů a jaké barvě dáváte přednost. A mně se líbilo, že někdo za vás odpověděl, dávám přednost decentnosti. Vy jedete jako na tom chatu, to se musí nechat. Jak jste na tom, kluci? Decentnost, barvy, nic? Tak jsem odpovídal, já se přiznám. Dobře. Ne, ale víš co, jsou kapely, které prostě úplně nemají problém s nějakým make-upem a podobně, co vy? Víš, jako že třeba si udělají image, radil vám to třeba během soutěže? Nevím, jestli jsi viděl náš Facebook třeba někdy a máme tam jednu kategorii fotek, kdy něco takového na sobě máme.
Počkej, ale ty hraješ takové... divadlo, ne? Nebo něco, ne? Nebo ne? Ne, já mám pocit, že jsem koukal na fotky a že tam byl někdo v nějaký... My tu fotku tady někde máme dokonce uloženou. Že tam prostě, já nevím, nebo co to bylo za... A ty tam máš meč v ruce a někdo je tam propíchlej. Je to ono? Tak to nevím, jako ne, fakt, jsem hrál na základní škole. Tak to je možný, no, to je možný, to je možná stará fotka. Najdeme tu fotku, najdeme víc tak fotek jo. Na vás a vrhneme se na to a jsme zvědaví, jak na to odpovíte. Budete teda. To muset vysvětlit. Jo? Jo? Nebo hele, koukej. Což to ty nebo? Aha, ano, to jsem já. Jak se tady vidíš? S čajem ano. Si zabodl tady nějakou... To je paní učitelka matematiky. Ne. To bylo ochotnické divadlo, jakože takový seminář. Víkendový, no. Kdy my jsme vlastně za dva dny de facto vytvořili nějakou krátkou hru, asi tak, na hodinu. To a super, celé to probíhalo na fázi jakési improvizace. Jo. Jinak pokud, komedie, byste, dělarte, něco pokud byste se chtěli přihlásit do toho semináře, tak ho najdete pod Texaský masakr motorovou pilou, tak se to jmenuje. A máme další fotky teda ještě na kluky a ty si pustíme a podíváme se na ně až za chvilku, tak zůstaňte u obrazovek. Ještě pořád je tady s náma skupina Naděje a my jsme chvilku zpět vytáhli takovou záhadnou starou fotku zpěváka, že jo, kdy tam byl kudrnatej s mečem a někoho tam probodl a máme tady další speciální fotky. Kluci, my tomu říkáme vysvětlit, to znamená, že toho, koho se to bude týkat, bude mít vždycky pár vět na to, aby řekl, jako, Facebook, co to má být. Tak, prosím. To se zase týká mě, to už je po druhý. No, já jsem měl na koncertě strašný hlad, jak se to na jednom festivalu a prostě nějak se to jídlo ocitlo na tom a já jsem skákal a papal. To už bylo, myslím, druhý den po afterparty, ne? Tady to asi jo, spíš říkám, jestli by nebylo jednodušší to vzít do ruky a... To by nebyla ta fotka. Dobrá, pojďme na další teda. No. Ale, to jsi ty, ne? Jo. Počkej, ale to ti to fakt sluší, jako to. Já děkuju. To je no, prostě kytaru. Tu kytaru mám vlastně dodnes, jsem chtěl jenom říct. Fakt, jo? No, jasně. Počkej, který jsi teda? To je napravo. U které myslíš? No, já myslím, že ten vpravo, ale ty jsi ukazoval na tu kytaru vlevo, tak... Ne, tohle jsem já, tohle je můj brácha. Jasný, zdravím. Jasný. Takže ty už to takhle jako hobluješ od rána, jo? Teda od mala, jo? Od rána. No, jasně, no. Fakt, jo. Dobrý, tak děkujem, že jsi nám k tomu řekl víc. Držíš tak na kord pěkně, vej. Jdeme na další fotku, ještě máme jednu. Hele, co pak toto je? Jenom, abych vám to vysvětlil, tak na té fotce vidíme třeba tamhle taková ta sympatická blondýnka, tak to je naše Simona, která tady sedí teď vedle v režii. Tamhle je Koťák, že jo, náš moderátor, který s vámi měl taky rozhovor. Který je teďka strašně naštvaný. Párování s Očkem, jo? No, je to tak, to je vlastně po Get Va Band Academy ten večer, kdy jsme odvezli přítelkyně na hotel. Mm-hmm. A můžete mi říct, proč jíte jako pivo příborem? No. No, nic lepšího nás nenapadlo. To přece chleba, ne? No jasně. Dobrý. Ale slušný. Víc jako osobnější fotky nemáme, naštěstí, nebojte se, kluci. Necháme to v tajnosti, víme, že jste zadrní a to je v pořádku. Dáme SMSku a pak spolu ještě pokecáme. Tak pozor, budeme hrát Chemical Brothers, Hey Boy, Hey Girl a bude to pro přítel Jardu a pro nás do studia. Děkujeme Marie, my taky děkujeme. Tyhle kluci, ale já no mé fakt nevěřil, že umíte takhle breakovat, no má se točit na hlavě, ale na ty Chemical Brothers to byla pecka, jako jo, fakt. Jo, můžete to ještě jednou takhle, super, když teďka jedou kamery. Ne, můžete klidně tady, my vám dáme prostě. To už jako opakovaný vtip, ale jako super, musím říct, že jste nám ale udělali díru do sklepa až. No super, tyjo, fakt, tak kluci jsou dobrý tanečníci, nejenom, ale i hudebníci, skupina Naděje. Tak hoši, pojďme to nějak celý shrnout. Aby jsme věděli, jak se to kolem vás všechno bude odehrávat do budoucna. Tak jo? Takže takhle, pojď to shrnout. Ale máme tak. Poslední vstup, tak můžeš říct, co potřebuješ. Jasně. Co byste tak jako chtěli vzkázat třeba fanouškům, když se na vás dívají? Tamhle je máte, hele, pěkně. Tak určitě bychom fanouškům chtěli vzkázat. Ať jsou trpěliví a počkají na další pořádnou pecku, jako je Intimita. Možná ještě lepší. A aby zůstali s náma, aby nás sledovali a aby nám drželi palce pořádno. Mm-hmm. Byste byli prostě pořád s náma. Mm-hmm. Kdo by chtěl nějaký kontakty, tak na Facebooku kluci jsou. Na Instagramu Očka jsme dali s nima fotku, je tam teda i taková ta stories, že to za den bude pryč, tak to se taky podívejte. A my jsme strašně moc rádi, že jste tady byli, že jsme udělali nějaký soutěže. Tak jako tak tenhle díl budete moct vidět i na našich stránkách Očko TV v archivu, takže se nebojte, pokud jste to přišli. Každopádně bychom měli ještě připomenout to turné teda, kdy to teda startuje, kdy to můžou lidi čekat a chodit na koncerty a s kým? Ono už to startovalo. Startovalo, pardon, jasně. Takže teďkom z další zastávka je 18.2. v Praze v Chambers Baru. Dobře. Oh. Plzni, v klubu Buena Vista. Jsem rád, že jsem se nesplet jedinej v tomto vstupu, dobře. Omlouvám se. Takže plzeňáci na vás dojdou, to bude pěkný, jo? Je to tak. Mějte se hezky, děkujeme.
Ahoj. Ahoj. A co daří? No a máme ještě jedno info pro vás, takový zajímavý, a to je taková pozvánka na zítřek. Ano, CZSK, tam se taky objeví, že jo, nějaký ten host, a pro nás teda srdcová záležitost. Hmm. Dokonce brácha měl to štěstí, že touhle, s touto krásnou ženskou a zpěvačkou dělal rozhovor. Hmm. A je to Katarína Knechtová. Ano, ano, hrozně milá, hodná. Zítra bude v CZSK od 20 hodin. Slaví už 20 let na scéně. Což je divný, to je divný, to jsme normálně nepochopili, protože pro nás furt jako působí, že je to úplně mladá holčina, no, která je, podle mě tak týden mohla být v televizi, prostě to není možný, jo. A taky tam bude hrát živě, plus teda můžeme prozradit, že vám řekne, na koho podala trestní oznámení, takže trošku bulvárek, jo. Takhle úplně jako můžeme prozradit, že na našeho zvukaře kvůli tomu, že takhle tady hrála, že se neslyšela, to nebylo. Naši zvukaři jsou super, jo, ale to se dozvíte ostatně sami, tak se určitě dívejte a taky se dívejte na další Mixer Show, který chystáme, a děkujem, že jste byli s náma dneska. Díky, mějte se, kapelo Naděje, ahoj. Ahoj. Taky. Čau. Ahoj. Čau. Hej, líbilo se ti to, tak tady klikni na odběr. No a když bys měl těch kliků málo, tak tady můžeš kliknout na další videa. Dívej se.